Ahoj, ahoj, já vás všechny vítám a pojedeme ve Fairbears Double 27, tak jak se to čte, vůbec nevím, jak se to čte. A mám tady vklad 50, opět za pojedem za max a chci udělat opět zkusit killet, pokud se bude říct třeba 80, 70, taky to vezmu, nevím, uvidíme, co to bude dělat, chci zkusit, protože naposledy jsem na ní behal a věřím, že přijde nějaký big win. Uvidíme, co to bude dělat, až se nám přilítne ten papouch. Dám tady volumen takhle na dvojáka. Jeden mi tam byl, pojďte tři kluci. A vole to mazec. Nakonec, smrtek. Pojď. Patnáctá točka. Nic. Pěta dvacet toček, ani jednou to nic nedalo. Konečně se dvaják. Pojď, napal to tam. Kada ta sedma. Kej vole, ty to tam je. Vínka, si to hodí. Dobře, čtyři za dám. Dávej ptáky. Tři. Nejlepé. Jsou myš. Jestli vůbec můžou přijít tři. Přijď se hadru nám vzala. Tak pojď aspoň zpátky, nám to pade. Osmička. Třeba přeším. Padá to pěkně, jo. A ještě jeden k tomu tady je. Pojď. No, říkej, že mi to podle nic nedá.
nemohla tam být sedma, vole, na tom třetím válci. Posledních 10 toček. Já to nechám, nebudu to snižovat. Když to bouchne nějaký Big Ben, tak to tam bude zpátky. Když ne, tak jsme na nule. Hezký zisk. Jak kdy. Pojď. Yes. No. Osmička. Dobře. A víno tam nemohlo být jako? Posledních 5 otoček. Tak tohle to byla klasika prostě na posledních otočky výhra. Nebo aspoň, že to já tě odpalba. Co s tím? Jedeme dál. Pojď ještě aspoň desítku do pusu. Nebo to bude zase mínus. Já jsem se dal to vysvět na těch 50. Kašlu na to. Tak jo, to bude dneska všechno, určitě za jak Balčáka, odběr. A Big Win byl jeden teda brutální šílený. A stalo se mi to už několikrát. Každopádně asi na automat neexistuje žádný prostě systém. Ale každopádně jeden systém znám, už jsem o tom říkal v minulém videjkách v jednom. Funguje to na 100%, bude to jenom pro členy a to členství si můžete koupit jenom v ten jeden měsíc. To členství, když platíte, tak platíte prostě víc jak půlku YouTube. To už je lepší si koupit to YouTube Premium. Jo, jinak se mějte a u mě se příště. Ahoj.